Přátelé, hezký večer vám přeji. Nebezpečné vztahy jsou tady, já se usmívám, protože nás čeká jeden výjimečný host. Výjimečný v tom slova smyslu, co napsala, co řekla, jaká je její rétorika, ostatně poznáte ji za chvíli sami. Jiřina se jmenuje. Já vás zdravím, hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jiřinko? Já se přiznám, že se pořád tak culím, jako jo, ale ono je to, když si člověk vzpomene na to, co jste psala, jak jste posílala ty všechny svoje fotky v těch přílohách a jak jste tam vlastně hubovala na celý ten svět a život a jak se vám nedaří a jak jsou všichni budiš k ničemové a nikdo nejde vstříc k tomu, aby se o sebe postaral a tak jste říkala, že váš muž je tak trošku bambula, že prostě nic nedělá, že je furt jenom ten pojišťovák a tak dále. No prostě ze začátku to bylo takový docela jako zajímavý čtení, smutný čtení, pak to vykouzlilo člověku úsměv na tváři a já vlastně nevím, co od toho života očekáváte, se přiznám. Tak jste mě trochu zaskočilo tohle s tou otázkou a jde o to, že vlastně můj muž Pavlík, neřekla bych, že je úplně bambula. Vy jste to tam napsala. Dobře. On je strašně hodný člověk, ale problém je vlastně v tom, že když jsme se poznali, tak byl plný ideálu a měli jsme strašnou spoustu plánů a vizí do budoucna. My jsme vlastně nikdy ani nechtěli děti, chtěli jsme si užívat, chtěli jsme cestovat, chtěli jsme podnikat. Počkejte, já do toho začnu vstupovat. Můžu? Určitě. Vy jste nechtěli mít děti nebo vy jste nechtěla děti? My oba jsme se na tom shodli. Uh-huh. Měli jsme vlastně stejné cíle. Cestování, jak už jsem říkala, podnikání. Prostě, že si budeme užívat života. Jasne. A ve výsledku dneska můj manžel veškerý svůj čas tráví s mou matkou. A mně v podstatě věci přijde, že ona mi vlastně toho manžela krade, pokud to můžu takhle říct. A víte, co musí být hrozně fajn? Když si váš muž rozumí se svojí tchýní. Víte, to je přece úplně super. Mně to přijde dost zvláštní a nezdravý, jak bych to řekla. Jako vy žádlíte na svoji maminku? Takhle bych to úplně neřekla. Vaší mamince je 76 roku. Ano, to je. Já jenom říkám ten příměr toho žádlení, jako kdyby vaše maminka byla starší o 20 let od vás a vypadala tak, jak vypadáte vy, tak bych pochopil, že... Nemůžu to takhle bych to samozřejmě nedefinovala. Žádlíte na čas? Ano, žádám na čas, který on s ním vlastně tráví, což je jeho veškerý volný čas. Na mě už vlastně ten čas vůbec nemá. Pokud ho má, pokud když přijde domů, tak stejně pořád jenom mluví o tom, co dělal zrovna s mojí matkou. Povídají si, celé hodiny si povídají, hrají kanastu. A jemu to přijde asi jako nejlépe možnost, jak nejlépe strávit svůj volný čas. Tak proč nejste s nima? Protože já mám spoustu svých zájmů. Jaký? Vlastně podnikám. Jak? V čem? Navlékám korálky. Dělám vlastně takové náramky. Aha, jo, takhle. Já jsem teďka přemýšlel, jak navlékáte korálky, jako to je. Protože znám spoustu lidí, kteří pracují s korálkami, tak jestli děláte náramky, které pak prodáváte. Ano, tak... přesně tak. Tak trochu si říct, že se mi docela i daří. Takže vás to uživí? Ještě úplně ne. Vlastně hlavní příjem je vlastně pochází od manžela. Ale tam jste říkala, že je pořád jenom ten pojišťovák, takže je dobře, že je ano. Pojišťovák. Tak samozřejmě stačí nám to na nějaký slušný život, uživí nás to, ale ta práce je strašně jednotvárná, nudná. Myslím si, že ani jeho to nemůže pořád naplňovat, není to vůbec kreativní. Představovali jsme si to, nebo já jsem si to celé soužití představovala prostě úplně jinak. Jak? Tak, jak jsem vám říkala, že... Že s váma bude navlíkat korálky? Ne. Promiňte, ale... že to říkám takhle. To ne, ale že bude dělat něco, co ho bude naplňovat nás oba, co budeme třeba moc dělat společně. A ho teda nebaví ta práce, kterou dělá? Já si myslím, že on se s tím tak spokojil, dle mého názoru. Aha, ale nestěžuje si. To je vaše úvaha, jenom že ano. Je to jednotvárný a tak. Prostě vy chcete, aby se váš Pavel změnil, aby si uvědomil, že to, že tráví čas s vaší maminkou, je vlastně špatně. Samozřejmě ne úplně, ale chtěla bych, aby toho daleko víc toho času trávil se mnou. Aby jsme si víc užívali společného času. A neskusila jste říct mamince teda, ať Pavla pošle vždycky za váma dřív, nebo? Ne, to jsem neskusila.
Vy jste říkala, že váš muž tráví s vaší maminkou hodně času. Jak tomu mám rozumět? To je jako, že každý den tam je zastavuje? Nebo... Ano, ano, přesně tak. V podstatě ano, každý den. Kdy jste byla za maminkou naposledy? No, už to bude nějaký pátek. Já vlastně už teď za ní tolik nechodím, vzhledem k tomu, že tam je manžel pořád a já mám hodně svých věcí, takže... Nedávno byly Vánoce a vy jste tam nebyla ani na Vánoce. To máte pravdu. Vy jste tam ale nebyla ani na předešlé Vánoce. Tak já jsem to potřebovala všechno připravit vlastně doma. Byl tam manžel, ten mě určitě zastoupil. Daleko, daleko lépe, než asi kdybych tam byla já sama. Ale vy jste dcera vaší maminky. No, dobře. Jsou věci, ke kterým se ještě vrátím dneska. Protože k tomu vašem psaní nebylo asi úplně všechno. My jsme se spojili s vaší maminkou. Aha. Moje kolegyně se tam byla podívat. A vaše maminka je v domově pro seniory. Pečovatelském domě. Ano. No. A tam za ní jezdí váš muž. Přesně tak. Dobře. Tak pozveme si Pavla? Dobře. Pavle, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Ahoj. Vy máte svoji ženu hodně rád, že jo? Jasně. Jasně, to je hezký. A svoji tchyni máte taky hodně rád? Padli jste si do noty. No, říká se, že vidět svoji tchyni znamená vidět svou manželku za 20 let. to jste řekl hezky. To je pravda. Tak proto si ji předcházíte a snažíte se ji pochopit, abyste pochopil za 20 let svoji ženu. Ne, to vůbec ne. Ne, ne, ne. Nemrzí vás, že jezdíte za svojí tchyní sám bez své ženy? Ptám se úplně na rovinu. Ano, mrzí mě to, ale... Já jsem vám říkal, že tady budete muset mluvit o věcech, o kterých nerad mluvíte. Já to vím. A vaše žena, jestli jsem to dobře pochopil, o nich nemluví už vůbec. Dokonce o nich ani nepíše. Ježiš, je to těžký. A co je na tom těžkýho? No, život máme všichni jenom jeden. Co jistě, ale jak ho prožijeme? Dobře, tak pojďme na začátek. Jak jste poznal svoji ženu? Jak jste se rozhodl, že se vezmete? Jaký je to vaše manželství? Mě prostě fascinuje, protože... Mě taky fascinuje. No... Ale jinak než vás. Jak bych to... Prostě já vidím ten potenciál, vidím ten talent a proto jsem vzal tu práci, kterou dělám, abych prostě podpořila. A baví vás ta vaše práce, toho pojišťováka? Snažím se v tom najít zalíbení. Ale vyděláte docela slušný peníze. No, snažím se. A vaše žena říkala, že jste si slíbili, že budete podnikat. No to jo. A proč nepodnikáte? No, to bylo docela blbý, protože jsme to chtěli jet na Kanáry, tuším. Mimo jiné. No. Já lítal po světě, a když jsem poznal její mámu, tak to bylo prostě blbý. Trajdat po světě a je tady člověk z blízkého příbuzenstva a... Jak se jí mám podívat do očí, že promiň, neměli jsme na tebe čas, byli jsme zrovna někde. No, jinými slovy, je pravda to, co říkala vaše sestra, že
vaším přáním je, aby vaše tchýně žila s vámi ve vašem domě? No, a byl jste někdy v tom důchodňáku? Já ne, moje kolegyně ano, ale byl jsem v jiných domovech pro seniory. No, umíte si to představit, to prostě není důstojný dožití. Jsou hezká místa. Na druhé straně chápu, že když je jenom trošku šance a možnost, aby se někdo o své rodiče, prarodiče mohl postarat doma, tak je to přece jenom veselější. No, souhlasím. Proč vy to nechcete? Dům máte docela velký. To samozřejmě, ale myslím si, že je nesmysl prostě přizpůsobit veškerý běh našeho života. Péči, promiň, prostě o moji matku, která bez tak už... Co? Prosím? Co bez tak už? Nevím, omlouvám se, ale já s tímhle tím rozhodně zásadně nesouhlasím. Podle mě by to byla nejhorší věc, jako bychom mohli vymyslet. Proč? Protože... Já to nechci říct nějak... No řekněte to tak, jak to cítíte. Jako... Já se na to prostě, necítím se na to, že abych měla svoji matku neustále prostě za zadkem. Neměli bychom vůbec už žádný čas sami pro sebe. Ale bylo by to jednodušší, protože váš muž by nemusel nikam jezdit a byl by doma. To by sice nemusel, ale bez tak by trávil stejně veškerý čas s mojí matkou a na mě by už vůbec žádný čas neměl. No. Tak to říkám prostě. Je to nesmysl. Úplná blbost. Nesmysl. A jako co budu mít prostě matku v baráku a jako... Co? Za pár let? Tak tohle můžeš říct. Možná vás, Pavle, uklidní moje informace, že podobných scenérií jsem tady zažil docela dost, takže to není zas tak neobvyklé. Já ani nepřekapuji. No, nicméně, promiňte, že začnu trošku šťourat ve vašem životě. No, tak si poslušte. Jestli se nepletu, tak vy už maminku nemáte. Ne, to nemám. A vlastně svým způsobem, a teď mi promiňte to, co říkám, je to tak, že víte, že tenkrát některé věci se nedaly změnit, zachránit. Maminka zemřela a vy prostě chcete, aby alespoň vaše tchýně žila důstojný život. Takže tu svoji energii a svým způsobem lásku předáváte jí, protože jí nemůžete předávat svý mamince. Je to tak? Já už jsem jí to říkal, prostě, když... Já už to hodně dlouho jsem maturoval a když jsem prostě přišel převzít to vysvědčení, tak prostě máma nebyla. Jedné dámy, která má svoji dceru, má svýho zetě a zeť jí věnuje víc času než její vlastní dítě. Není to absurdní? Jiřino, tam se... Není to absurdní? Asi ano. Když to řeknete takhle. A víte, co je na tom nejvíc absurdní? Že vlastně ten čas, a to vám jenom chci říct, jako protože mám podezření, že to ani nevíte. U vaší maminky netráví jenom váš muž, ale taky jeho sestra. Oni tam jezdí spolu. Ve většině případů tam jezdí spolu. Tak to je zajímavá informace pro mě každopádně. Takže vy nevíte, že tam Karolína jezdí? Já
S Karolínou nemáme úplně nejlepší vztahy, takže... Proč? Velmi mírně řečeno. A proč? To bych tady velice... Ale já se na to ptám, já se ptám proč. Řekněme, že ona nějak... Nějak jsme si prostě nesedli. Nebo vy jste jí nesedla. Řekněte mi to upřímně. Já jsem jí asi nesedla. A v čem, jako proč? Naše společné názory na vlastně život tady s Pavlíkem se hodně rozcházejí. V jakém slova smyslu? Ona si nemyslí, že to, co vlastně dělám, je správné. Že jako teď myslíte to podnikání? To podnikání, ano. Říká, že je to ztráta času, že je to nesmysl, že bych měla dělat něco pořádného, co by nás oba dva uživilo. Jinými slovy, říká vám to, že vás živí Pavel? Ano, mimo jiné. Pavel je prostě pro něj Bůh, je to její miláček, prostě bratříček. Tak je to její bratr? Ano. A po smrti maminky je jediný, kdo jí zůstal. Že váš tatínek umřel už hodně dávno, takže maminka byla poslední člověk, který byl pro Karolínu oporou. To samozřejmě chápu, ale říkám prostě, já jsem jí hodně nesedla a myslím si, že se snaží Pavlíkovi ukázat, jak jsem nejhorší žena na světě, když to řeknu takhle. A nejste? To je otázka. Já se ptám, nejste? Nejste. Určitě ne. No tak vidíte. Mám obavu, že ti nějaké věci nedocházejí. Komu? Tady. Vaší ženě. Jako třeba. Co? Že jak ty zacházíš se svou mámou, tak možná někdo jednou bude zacházet s tebou. Já se k tomu vrátím, byť nerad. Vaše žena říkala, že jste si naplánovali život bez dětí. To znamená, že chápu to dobře, že to vy nezáleží na dětech. To je... Počkejte, a vy nechcete děti? Když už jsme u toho, teda. No. A vy se mě potom všem ještě ptáte? Já se vás ptám, jestli... To, že jsem přišel, mám 19 a nechci, aby moje děti skončily podobně, protože ta rakovina to není. To se dědí. Takže vy se bojíte, že by vaše děti zdědily rakovinu? Samozřejmě. Proto jsem s tím souhlasil. A vaše sestra sdílí stejný názor, ona taky nechce mít děti? No to byste se měl spíš zeptat jí. Já se jí klidně zeptám, protože Karolína je tady. Karolíno, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, Pavlíko. Ahoj. Ahoj. To bude dobrý, neboj se, jo. Nazdar, nádhero. Ahoj. Jak jste to říkala, nádhero? Ty asi fakt nemáte ráda. Nemám. Otevřeně říkám, že ne. Koukaj se na to lidi prsti, prosím. Pavlíku, ne. To, co s tebou ona dělá, tohle prostě ne. Já bych sem ani nepřijela. Já to všechno říct to musím, jo. To nemusela, musím jezdit. Já vím, že se nemusíte, ale... No, ale nemusíš. Já jsem takhle naštvaná, já jsem jako to ne. Nemusíš všechno říkat na plnou hubu. Dobře, nemusíš. Já se kvůli tobě budu krotit, jo? No, prosím tě, pokus se. Tak, dobře. Starší sestra, mladší bratr, je logický, že vlastně nějakým způsobem chcete být oporou svýmu bráchovi, ano. Protože tak to někdy je, že sestry přeberou tu nadvládu. No, já jsem vlastně, že jo, musela, nám umřela maminka, když jsme byli bohužel ještě mladí, takže to vlastně zůstalo všechno na mě a tak se nějak... Nevím, považuji být i jeho matkou nějak tak trošku. Já tomu rozumím. Ono někdy opravdu ten syndrom tam takhle přeskočí. Já to nemám nikomu za zlé, protože nikdo z nás neví, jak by fungoval, když mu je 19. Vám bylo 21 tenkrát, mezi váma jsou dva roky, tuším. Že? A kluci jsou navíc takový větší. No, nebudu říkat co, ale prostě to mají v tom životě poskládaný jinak. Holky jsou zodpovědnější. Přesně tak. Váš bratr si vzal Jiřinu? Bohužel. Vy to fakt říkáte takhle? Jako no, ano. Co ani nemáte ráda? Tak nechce například děti.
A to je ta otázka, promiňte, já jsem říkal, že se vás na to zeptám, já jsem to přešel. Váš bratr teda říká ty důvody, že na to přistoupil, protože po smrti maminky... Ano, on se bohužel bojí, jo, to... A vy? Já bych se nebála, já vím, že teda ta nemoc je ošklivá, že je bohužel dědičná, ale přece jenom děti, jako život bez dětí, anebo ženská jako bez dětí, to nedává jako ani smysl, co potom tomu člověku dává smysl žít? Cestování, korálky? Já jsem ti to říkal, prsti. Nevíš, o čem mluvíš. No, vy jste možná takový ten hodnej, abyste se nerozhádal teďka ani sestru a myslím si, že se hlavně bojíte své ženy. Na mě to tak působí, nezlobte se. Jediný, co dokážete se schopit a jet za svojí tchýní, to děláte pravidelně a to je jediný váš odpor vůči vaší ženě. Jedna věc je tyhle dvě před kamerou a tyhle dvě mimo kameru. To věřím a myslím si, že když si ty dvě za kamerou vědou, nebo mimo kameru vědou do vlasů, tak to musí být pěkný candrbál. Na druhé straně pořád budu říkat tu jednu věc, co se nepodařilo vaší ženě vás zlomit, abyste přestali jezdit za svojí tchýní. A paradoxně jezdíte tam s vaší sestrou. To je pro mě jako, musím říct, hezký úkaz toho, že alespoň některé vztahy fungují. Já se omlouvám, Karol, že budu pokládat ty otázky, které úplně nesouvisí tady s tím příběhem, ale jestli jsem to dobře pochopil, tak vy jste sama, vy nikoho nemáte. Ano, divný. To znamená, že právě i otázka dětí a tak dál, naplnění chtěla byste, ale ano, až samozřejmě. Se najde ten pravý muž. Ano. Jak vy se díváte na to, že váš bratr jezdí za svojí tchýní vlastně s takovou pravidelností? Já říkám každý den, ono to není úplně každý den, jsou někdy dny, kdy mu to čas nedovolí. Ale jaká je vůbec... Tak já vlastně občas jedu s ním, protože ona je to na rozdíl od někoho fajn ženská. Jo. Myslíte Boženku teďka? Ano, ano, ano. Boženka. Jo, ona je fajn ženská, navíc teda ona bohužel je na tom vozíčku, jo. Ale ona je strašně čilá a jako strašně rozumná na to ještě kolik je roků. Dá se s ní prima. Ta kanasta úplně perfektně chápe, jak kdyby jí bylo 20, jo. Taková strašně i pozitivní, opravdu fajn ženská, takže občas s ním jedu i já. A vůbec se mu nedivím, že jezdí. Asi si tím vynahrazuje tu naší maminku, která bohužel odešla tak brzo. Ale přesto všechno je tam ještě ten druhý bod a to je vaše švagrová, která tam pro změnu nejezdí vůbec. A mě by teď zajímalo, a to se ptám Karol vás, a ptám se vlastně Pavla i vás, jak to vlastně bere Boženka, že její vlastní dítě za ní nejezdí a vy dva ano. Tak ze začátku jí to bylo líto a teď si na to už tak trošku zvykla, protože ono je to trošku jako delší, tohleto, takže já vím. No. Smutno jí je, samozřejmě, komu by nebylo, protože my odejdeme, že jo, a už tam je zase sama a už jí to v té hlavě, že jo, jinak šrotuje a začne přemýšlet, takže je to takový, líto to je určitě, teda určitě té Božce a nám taky samozřejmě. Hele, neřekli jsme to celý prostě v Kájo. Radši o tom vůbec... Počkejte, když ne celý, tak mi to dopovězte. No, prostě radši se už některým tématům vyhýbáme. No. Kterým? No, proč tam nejseš? Já bych u toho zůstala. A já bych se zeptala trošku jinak, proč ta maminka vlastně je? Protože prostě už jsem nebyla schopná se o ní sama dál starat. A vy jste se o ní starala? Samozřejmě, už jsem se o ní starala. Je to konec konců moje matka, takže jsem se o ní samozřejmě starala. V tom bytě, kde maminka žila, tak tam jste vyrůstala, jestli se nepletu. Ano. A s tím bytem je co? Ten pronajímáme. No, taky jsem do toho něco vložil z toho, co jsem vydělal, tak... Zrekonstruovali jsme ho, ano, a teď ho pronajímáme. Milujete svého muže? Samozřejmě. A milovala jste toho prvního muže? Asi jsem si to myslela, jinak bych s ním nevydržela takovou dobu. Jakou dobu? Dlouho, na můj vkus až moc dlouho. Mm-hmm. Ale 5 let už jste rozvedená, ne? 5 let jsme rozvedení, 5 let
jsme byli manželé. My jsme se brali docela mladí. Hmm. Myslím si, že to byla taková zamilovanost, ale velice rychle jsem zjistila, že láska to určitě asi nebude. A proč jste se rozvedli? Měli jsme úplně odlišné názory. Můj první manžel vlastně ty děti vyžadoval. Chtěli prakticky i hned. Já jsem na to nebyla připravená. A to byl ten důvod, proč jste se rozvedli? Určitě tam toho bylo víc. Mm-hmm. Tak se ho na to zeptáme. My jsme Martina pozvali. Skvělá. Co skvělá? Ne, že bych ho asi nutně potřebovala vidět. Tak on vás taky nepotřebuje úplně vidět. Jinými slovy, vy jste se od rozvodu vůbec neviděli. Ano, přesně tak. Doufala jsem, že u toho zůstaneme. Tak my jsme vám to pokazili trošku. Na druhé straně já jsem moc rád, že přišel. Martine, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Navážu na to, co říkala vaše bývalá žena a to, co vy jste řekl v zákulisí, že jste si myslel, že už ji v životě nepotkáte a že jste rád, že spolu nemáte děti. No, Danu jsem poslouchal trošičku ten jasně rozhovor. Proč jste si nerozuměl? Musím se tomu smát. Aha. Můžu se vás zeptat, proč jste se rozvedli tedy? No, už jsme se jakoby nějak nemohli vystát jeden naproti druhýmu. Pak tam byli. Nemohl jsem to s ní prostě už vydržet v žádném případě, protože si myslím, že Pavel asi zřejmě chodí za její maminkou. Aby si ní nemusel trávit. Aby si nemusel trávit chvíle. Jasně. Po večerech. A taky si říkala Pavlovi, co si udělala s tou nemovitostí maminkinou, že si prodala a peníze jsou kde. V životě neviděla ani korunu z toho, nevím, kam to zmizelo. Já, co ty bys z toho tak měla si vidět? No ne, ale aspoň vědět. To se tebe vůbec netýká. Aspoň to vědět. Jo. Ale já si myslím, že vašeho současného muže se to docela týká, když tu nemovitost zrekonstruoval. Jinými slovy, Pavle, měl byste možná vědět to, co říká Martin, a co asi zřejmě teda vůbec netušíte, že jste sice ten byt zrekonstruoval za svoje peníze, ale vaše žena ho prodala. Žádný pronájem. Prodala. Ježíš, ona navlíká korálky a podívej se, ona je ještě na kno. Hmm. Proto je maminka tam, kde je? To se tebe vůbec netýká. Ty na mě vůbec nemluv. Takže je pravdou to, co jste říkal, že vlastně poslední kapka k rozvodu byla to, že maminku připravila o byt, dala ji do penzionu. Přesně tak. No, určitě. A pak jste za ní přestala jezdit. Je to pravda? Tak takhle bych to určitě neřekla. Tak to zkuste říct jinak. Myslím si, že výsledek bude úplně stejný. A zkuste myslet na to, co jsem vám řekl na začátku, že moje kolegyně za vaší maminkou byla. Dobře, tak byt jsem možná prodala. Nebo možná, nebo určitě. Určitě jsem ho prodala. Tak já to vrátím na ten začátek. Dobře. Vy jste věděla, že s Martinem už ten život moc dlouho trvat nebude, protože chtěl děti. Vy jste děti nechtěla? Přesně tak. Za maminkou jste vůbec nejezdila, byť Martin vás tlačil k tomu, že byste se o mámu, která nemohla chodit, měla postarat, ale nahrazoval tu vaši přítomnost zase on. Když řekl, že už toho má dost, tak jste říkala, že už je to vyřešený, že maminka chce jít do penzionu. A přitom on zjistil od maminky, že do žádného penzionu nechce. Pak se s váma rozvedl, vy jste si našla rychle Pavla. Pavlovi jste něco namluvila, ten zrekonstruoval byt s tím, že to bude finanční injekce pro vaše podnikání. Ale za maminkou už jste zapomněla nějak jezdit. A teď řeknu to, co jsem chtěl říct na začátku. Vy jste svoji maminku neviděla přes 5 let. Od chvíle, kdy jste prodali byt. Je to tak? Já jsem čekal, jestli řeknete, že to je tak, anebo jestli se mýlím. Nemám bohužel už tady vám k tomu co říct.
Mně ani tak ne, ale nechcete něco vysvětlit svému současnému manželovi? Kde je ta smlouva? Jaká smlouva? Ta smlouva. Ty víš, kterou myslím. Kaž mi. Tady vám je asi neukáže. Jestli myslíte tu o prodeji bytu? Přesně tak. Zajímá vás za kolik? Myslím, že si to dokážu spočítat. Asi jo. Chci jen vědět černý na bílém. No, to jste měl chtít vědět možná daleko, daleko dřív. Souhlasím. Co dělá opuštěná manželka, která čeká na to, aby se manžel vrátil od vaší vlastní maminky a aby se vám věnoval? Co dělá v tom volném čase? Neříkejte mi, že pořád navlékáte korálky. Navlékám. Kolik jste jich prodal? Tak pár jich bylo. Myslím, že teď se mi začíná docela dařit. A jak se někdo dozví o tom, že navlékáte korálky, když nemáte ani žádný sociální sítě s korálkama, ani žádný webový stránky s korálkama? Tak mám to různě přes kamarádky. Začínala jsem na kamarádkách, ty si to vlastně řekla mi za sebou dál. Můžu se zeptat, co jste udělala s těmi penězi za ten byt? Tak část jsem vložila na účet, kdyby se někdy něco stalo, aby jsme to měli jako pojistku. Který účet? Ale určitě jenom na svůj, byt. Který? Jsem měl za to, že... No, tak že jsem prostě chtěla mít nějaký zadní vrátka, kdyby se něco stalo. Já bych chtěl jenom podotknout, že váš muž doplácí mamince pobyt. No. Ten pojišťovák. To já samozřejmě vím. A vy byste ale mohla hradit klidně z toho, co jste utržila za ten byt. Jiřino, vy víte, že jsem neřekl ještě úplně všechno. Já si myslím, že teď litujete toho, že jste sem vůbec napsal. To samozřejmě. Ale já jsem vám říkal, že tady jsou věci buď bílé nebo černé, že málo kdy něco mezi tím. Tak mě by nenapadlo, že si tady pozvete tady toho Šťourala. No já jsem přišel velmi rád. Který samozřejmě o mě nic hezkého neřekne, to je jasný. Třeba to, že chodíte s jeho kolegou z práce? Já rozhodně s nikým nechodím. Ne? Ne. Jestli se nepletu, jak se jmenuje Marek. Vidělo vás víc lidí, holčičko. To, že mám někoho, s kým je mi dobře a dobrého kamaráda, na tom nevidím rozhodně nic špatného. Takže váš muž, když je třeba 3 dny pryč, protože jezdí po republice, tak vy s dobrým kamarádem jste doma. Víte, ono je strašně zapeklitý to být jednou vdaná, mít bývalého manžela a potom si začít něco s jeho kolegou z práce, který se chlubí a ukazuje všechny ty vaše fotky v mobilu a všechny ty vaše zprávy. Oni chlapi jsou někdy v tomto bohužel jednodušší. Někteří. No. Nechci říct, že byste taky měla sezbírat, kromě toho vzdychání všech 5 prstů a tak nějak začít fungovat jako chlap. A měl byste si bouchnout někdy do stolu. Ono možná je pravdou to, co říká vaše sestra, že vy za svojí tchýní jenom ujíždíte, protože si suplujete maminku, ale v duchu se bojíte být doma se svojí ženou. Přesně tak. Ne, ale nedomýšlej, jo? Ne, nevymýšlej, já si myslím, že to říká úplně přesně. Jestli tady má někdo všech 5 pohromadě, tak je to vaše sestra a je to bohužel váš bývalý muž. No, to určitě. Vy dva jste se opravdu hledali, až jste se našli, akorát s tím, že teďka máte na hlavě parohy, přes který není vidět. To vůbec není pravda, já miluji svého manžela prostě. Jasně, ale spíte s Markem. Říkal si, že to vidí celý národ, tak s tím něco udělej, ne? To se necháš znemožnit. V čem je Marek lepší? V tom, že nejezdí za vaší mámou? Ne, v tom, že se mi věnuje a tráví se mnou čas, dává mi
prostě to, co potřebuju. Takže jak získal? Jo, jak to, že jsem ho nepotkal? Protože možná nejsi vůbec doma. Jenže ty potřebuješ někoho, aby se o tvou mám postaral. A je ti úplně jedno, kdo. Tak postarej se snad oni v tom duchoďáku, ne? Docela dobře to jim. Za to jim přece platíme. Platíš. Tak. Platíš, ale nedíváš se. A to platíš, to je s velkým otazníkem. No. Milá zlata. Já vydržím hodně. Protože když já jsem ve vztahu, když někoho miluju. No, tak by se tak mě měl taky trošku zajímat. Já jsem se nezajímal, protože jsem ti věřil. Jasný? Jako myslíš, věci jsou tak, myslíš, jak... že stačí to, že platíš něco mojí matce a trávíš 99% času s mojí matkou? Jako ženská potřebuje lásku, potřebuje zájem, potřebuje oporu, prostě nemůžeš být pořád někde v háji a myslet si, že jako co, já budu čekat sedět doma na zadku? A to, že... Hele... Jako něco jsme si slíbili a... V dobrém tím vezlem. Ty jsi ve skutečnosti někde úplně jiný. A vy ne? Než chlap, kterýho jsem poznala. Ty jsi taky neslibovala? Ano, ale... Ale máte někoho jinýho? Protože jsem musela, ty jsi mě k tomu prakticky donutil. Aha. Abych si někoho jiného našla, ano. Martine, já se usmívám, protože přesně došlo na vaše slova. Jo. Že nakonec to otočí to proti tomu dotyčnímu, že to je úplně to stejný. Vy to máte jak přes kopírák. Vy jste vlastně starost Martina o vaši maminku taky otočila proti němu. Teď to děláte úplně stejně. Víte, co máte jediný problém? Že Martin neměl sestru. Pavle, vy můžete být rád, že máte sestru. No, já si myslím, že vaše tchýně pro vás zůstane pořád tchýní a já si myslím, že se nevytratí ani ta náklonost z jedné nebo z druhé strany. Mám trošku obavu o vás, protože jsem vám chtěl říct jednu věc, kterou si nechávám jako poslední tečku. A to? Váš Marek se rozvádět nechce a nebude. A ve chvíli, kdy my tento příběh odvysíláme, tak své ženě řekne, že tak nějak udělal chybu. Tomu nevěřím. Já mu věřím. Protože si myslím, že pokud se podívá na ten dnešní příběh, tak pochopí, že tu chybu udělal. A nebude chtít opakovat to, co opakoval Martin, nebo udělal Martin, nebo to, co se stalo Pavlovi. Ale úplně jiná situace mezi náma. Myslím si, že není. No. A co věci, jak jsou, tak vás mi není líto. To jsme dva. Asi tři, že jo? Možná čtyři. Možná pět, když připočtu Marka. Budeme si muset vážně promluvit. Napsala jste sem sama. A pamatujete si tu jednu větu, kterou jsem vám pokládal? Nechcete si to rozmyslet? Vy jste řekla ne. Martine, hodně dobrého v životě. Děkuji. Jenom abyste věděla, váš muž se oženil. Je šťastný ženatý a čekají miminko. Tak máš jenom co chtěl. Hodně štěstí. Pavle, hodně štěstí. No, myslím si, že vzděcháním toho moc nezachráníte. Nezlobte se, když jste dáma, tak vám ruku nepodám, protože nemám ani jeden z důvodů, abych to udělal. To je samozřejmě vaše právo. A ještě jedna drobnost. Vaše maminka se na ten příběh bude dívat taky. Boženko, pokud se opravdu díváte, tak vás je mi opravdu líto, ale nakonec se ukázalo, že kolem sebe máte dobré lidi a vy sama víte, jak funguje teď vaše dcera. Nicméně teď vzkaz pro vás, pro všechny ostatní. Mějte se moc hezky, myslete na ty svoje nejbližší a žijte co možná nejlépe svoje životy. Mějte se dobře.